Samo sídliště Petřiny, kde se tento objekt nalézá, je vlastně nejstarší souvislé sídliště v Praze a má už svůj kolorit. Sídliště mají svoji specifickou poezii. Ještě, myslím, nebyla dostatečně objevena, natož potom doceněna. Pořád jenom se na to koukáme jako na něco ošklivého, ale ta ošklivost dostoupila určité monumentality a protože čím dál tím větší počet lidí je nucen tady žít, tak je nepochybné, že se objeví určitě i poetika té monstrózní ošklivosti a že ta poetika nabíde i svého estetického vyjádření.